Že jsme natáčel, že ne? Ne, vlastně. Ty vole, Milan dostal do držky jako jeho ramenem. Ne? Au, ty vole. To ne, nenatáčí to. Ne, do Sergej. Ty vole. To pod prsenku nepotřebuje. Šťouhá to rameno. Ty vole. Tady ho, já tady ho takhle leju. Je to asi začíte, ne? Jo. Hej, ty tam. Pozor, jak mi to aspoň zapne, ty vole. Hej, ne, já ji to aspoň zapnu. Jo. To nechci tvoje hlavy. Ne, protože já už jsem tam byla, ale máš taky, ne? Zahneš tam znova. Ale dobře, ale nebudete na mě hrát. Nebude, pokr. Pokr. Ne, uděláme lajnu, počkej, uděláme lajnu, takhle. Ne. Ne. Uděláme taky lajnu, takhle pokr. To mám. Čemu se chce nahrávat, jo? Tak do záběru. Nahráváš to? Jo. To nedělá, ale.